Čus, vítám tě u nového videa s Lambokillerem. Doufejme, že to bude Lambokiller. A já tady mám dneska speciálního hosta, který z určitých procent může za to, že tohle auto tu stojí, protože tohle je Adam Lacko. Ahoj, Adame. Ahoj, Luky. Já jsem přijel k Adamovi na zahradu a on to zrovna měl na testování, protože... No pojď se nám, spíš se nám představte, to bude jednodušší. Ahoj, já jsem Adam Lacko. Závodím už 32 let, začal jsem na motokárách a teďko už závodil jsem v tahačích a teď zpátky závodím vlastně v autech. Takže kara, co je tam na garáži, to je tvoje závodní? Ne, to je mojeho mladého. Aha, ok. Bohužel my s taťkou jsme si nikdy nějakou moji starou nebo první motokáru nikdy jsme si neschovali, což nedávno jsme se o tom bavili a dost nás to mrzí, protože jsme mohli mít nějakou vzpomínku jako na ty začátky, ale takový život neschovali. Je to tak. Chápu. Když se vrátím k tomu závodění, tak jsem závodil vlastně GTčka, mistrovství světa, GT1 se Salínem, s Moslerem, s MC12, s Corvetou, prostě se vším, Ferrari, Lambo, cokoliv. Pak jsem začal jezdit tahače za Bagíru, za Renault, z MAN, prostě taky všechny značky jsem vyzkoušel. Za Bagíru jsem vyhrál i titul mistra Evropy. A potom jsem se vrátil zase k těm začátkům. Teďkom poslední dva roky jedeme s GT4 Mercedesem. Jedeme 24 Hour Series by Hankook. To jsou vytrvalostní závody. A jezdíme to vlastně po celé Evropě. Loni jsme byli v Abu Dhabi. Takže to je evropský i světový šampionát zároveň. A to jsme skončili, vlastně jsme byli na druhém místě v tom světovém šampionátu. A letos, příští týden, už zrovna vyrážíme do Itálie na naše první závody na 12-hodinovku a s Mercedesem. Aha, ok. Mě vždycky udivuje, když ty přijdeš třeba na garáž k nám a že kdo to byl a já, Adam Lacko. A oni, jo. Že, jakoby tebe lidi vnímají, ale ty nejsi moc aktivní na sociálních sítích a to já ho Adama do toho trošku kopu, ale je to těžké. Neumím to. No, spíš se ti nechce, podle mě. Tak já do dneška nemám ani svůj počítač. Aha, ok. Jo, takže to značí o tom, jak jsem v tom takový barbar. Ty socky opravdu mi dělají v bagíře. Hlavně, když jsem vešel u taťky do zasedačky a taťka mi říkal, to je jenom pár pohárů, co má Adam. Vyjde ty do zasedačky a to je kompletně plné poháru, úplně všechno. Takže ty máš těch úspěchů, na garáži to samé, tam máte regály plné poháru, takže těch úspěchů máš za sebou úplně obrovské hromady. To vždycky mamka nadává. Další šrotiště si dovezl. Takže ty jezdíš 30, kolik jsi říkal? 32 let to letos je. 32. rok začínáme. Teď se zeptám, ještě než půjdeme k autu. Mě to zajímá, když vás tohle video bude bavit, my s Adamem natočíme další, kde budeme vyloženě kecat o těch věcech, ale protože by to mělo tady 2 hodiny jinak, ale mě zajímá, jestli když zavodíš těch 32 let, a to znamená, kolik je teďka? Bude mi 40 let. 40. A to bych neměl říkat nahlas, ale... A ne, mě to právě zajímá, protože jsi pořád jako ve 40 letech konkurenčně schopný těm mladým klukům? Tak naštěstí je, musím zaklepat, pořád porážím. To, takže jo. Víš, protože mě to strašně zajímá, protože třeba ty z něj obrovské štěstí, že jakoby v rodině máte to, že taťka tě podporoval už od útlého věku. Přesně, bez toho by to nešlo. Ten motorsport je jenom o penězích. No ale já se právě bojím toho, že... Já do toho jsem naskočil až teďka, de facto ve mých 33 letech jsem se dohrabal k tomu, že konečně budu mít funkční závodňáky. Samozřejmě jezdím, ale jezdím jakoby s malovýkonnýma autama, A já se právě bojím, jestli naskočím jakoby do toho profi závodění, tak jestli ti mladí kluci nebudou mít to hodně navrch. Záleží, jak jsi talentovaný. Dobře, tak to byla hodně zatáčková otázka. Ne. Takže prostě... Samozřejmě ti mladí budou mít vždycky náskok. A bude záležet na tvojí píli. Na tvojím talentu, na tvojich schopnostech a na tom, jakou techniku budeš mít v rukou, jestli budeš poražen nebo ne. Dobře, skvělá otázka. Kolik dělá technika vůči jezdci, třeba u kamionu? Protože v tom profi závodění už asi předpokládám, že ty musíš mít fakt tu techniku vyladěnou do detailu a pokud ji nemáš, tak může být sebe lepší řidič a stejně nemá šanci. Jde to vidět u Formule 1, teď přeskočíme tahače, ale jde to vidět u Formule 1. Verstappena, kdybychom posadili podle mě do nějakého jiného auta, tak nebude vyhrávat. A to ti řeknou všichni. Jo? Možná ne, jo? Ale když se tak bavím v tom našem kruhu závodníků, tak prostě vždycky to je největší ten bod toho úspěchu je ta technika. A ten jezdec se k tomu musí vždycky té technice přizpůsobit, protože je plno jezdců, co dostanou nějakou techniku a neumí se tomu přizpůsobit. Jasné.
Takže když se tomu umíš přizpůsobit, umíš s tou technikou pracovat, umíš ji porozumět a umíš ji používat, tak pak skloubíš vlastně všechny ty faktory, které musí být a funguje a musí to. Se jet v sobě, jako zubené kolo, a pak to začne fungovat. Pokud jedno to, ten zoubek se zlomí a prostě nebudeš schopný se s tím naučit smířit nebo něco, tak nebudeš rychlejší. Pak samozřejmě závodění je i o štěstí. Co si ti pokazí? Když při sobě nestojí štěstí, tak nevyhráš. A ono to zní možná blbě, ale je to tak. Měli jsme sezóny, kdy fakt se ti lepila smula na paty, furt se ti něco kazilo, tam ti bouchne pneumatika, tam se ti udělá motor, tam ti upadne kolo, i když je dobře přidělané, prostě štefty se štípnou, prostě tradá, kolo jedeš. A pak naopak v tu sezonu, kdy jsem vyhrál titul, tak třeba hodně pršelo, já zbožňuji jezdit na vodě, takže hodně pršelo, no tak to už jenom to mi pomohlo hrozně moc. Protože nám chyběly nějaké koně, nějaký výkon, takže jsme to doháněli tím, že na dešti jsme jim dávali. A vyhráli jsme. Za náma stojí teďka C63 e-performance a mně se líbí, že my máme hodně podobný pohled, protože když to někomu řekneš, že to je 2 litr s baterkou, tak všichni, baterka to ne, ježíš, baterka to ne, ale já si myslím, že právě to je přesně to, že pokud se nepřizpůsobíš těm technologiím, tak nejsi schopný zrychlovat, nejsi schopný se zlepšovat. Já jsem na to sám zvědavý. Ty jsi mi říkal, když jsem ti volal, když jsem byl u tebe na zahradě, se na to dívat, tak jsi říkal, že to auto je jako neskutečné. Tady to ten média, na toho se dlouho čekalo. Ten byl hodně v očekávání, protože C-čko předtím byla V8. Byl to fakt jako dělník, jak se říká. A z toho jsme byli nervózní, protože já ještě dělám AMG, vlastně Driving Academy instruktora, jsem certifikovaný instruktor. Takže k tomu mám zase ještě jako z druhé strany. Vlastně jenom do toho skočím, to jsou takové ty eventy, kam jezdíme a točíme o tom vždycky vlogy. Tak vlastně Adam je jeden z těch lidí, který tam právě dělá lektora a učí. Jezdí vlastně ty klienty, kteří třeba to auto přemýšlí, že se ho chcou koupit, nebo už se ho koupili a chtějí se s tím naučit jezdit. Takže samozřejmě my jako ti instruktoři jsme čekali, co to bude. Že přesně, ježiši, 2 litr, co to bude? Ježiši, baterky. No to bude těžká kráva, to nebude fungovat, jo. No a jak to přišlo, tak jsme se na to vrhli jak vosy na bonbon, ať to můžeme zajet, protože vždycky, než se s těma autama jde na okruhy, tak se musí pořádně zajet, musí opravdu se dodržet ten režim toho zajíždění. Takže to jsme i tady teďka v tom procesu. Někdy kupovali AMG, tak opravdu zajíždět tak, jak to řeknou. Neříkat si jenom, to jsou žvásty, to není pravda, prostě musí se to zajet. To se musí sednout všechno. A pak to bude fungovat. Překvapilo nás to. Je to neskutečně fungující auto, tak jak jsme se bavili spolu, to bude těžké. No, je to těžké, ale oni už dneska to umí nastavit tak, že tu váhu v tom autě ani nepoznáš. To auto jede jak po kolejích, zrychluje to neskutečně, pak opravdu, když nějaké rychlosti máš plný plyn a dáš ten kickdown, jak se spustí ten kers v uvozovkách, ty baterky, tak to normálně tě to tak ještě zase zatlačí do sedačky. Já jsem na to brutálně zvědavý. No. Já jsem zvyklý jezdit jako s rychlýma, silnýma autama, ale tohle ti prostě dělá banán. Fakt? Je to tak? To ti dělá banán na tváři. A každé přidání plynu tě těší. Nesmíš se dívat jen na ručičku, kolik to papá. No mně se hlavně strašně líbí, že to je kombík. No? Víš, že to je takový... Family wagon. Já jsem si říkal, že to bude sleeper. Jenže když jsem přišel do Mercedesu, tak prostě to sleeper není, jak je to celé rozšířené, ta nafoukla kapota a všecko, tak je to jako, je to brutálně nasrané. A byť je to černé auto a je to kombík, tak jsem včera jel, všichni se otáčeli. Všichni se na to podívají, je to nové a hlavně ono to z jedné strany vypadá nenápadně, ale z druhé strany v tom vidíš tu agresi. Jo, prostě, jo, je to tam. No. To tam jde vidět. Family wagon, je to rodinné auto, ale když tu rodinu vysadíš a dáš si tam ten Sport Plus, tak to tam je. No, já jsem si hodně najížděl recenze a tady ty věci. Já rád jako ty čísla, nerád to říkám ve videích, protože to každý může najít právě, ale mně se líbilo, že to je rozvážené fakt 50 na 50 díky té baterce, která je posazená vzadu, tak to rozvážení je takové. A já jsem byl vůči tomu skeptický, protože CLAčko byla prostě moje láska, samozřejmě to je základní platforma toho auta, ale přesně, tam je ta váha mnohem nižší. A já jsem se bál, že tady je prostě 2,1 tuny, a víš, bál jsem se toho, jestli to nebude prostě OK, mám výkon na přímku, ale v zatačkách prostě budu v háji. Vzpomeneš si na mě, až si to zajedeš, vzpomeneš si, jak někde projedeš ty první zatačky, tak na ten banán na tváři, podívej se pak na sebe do zrcátka,
a uvidíš ten banán a vzpomeneš si na mě, že to opravdu funguje. Dobře, a teď se tě zeptám jako závodníka, V8 anebo e-performance? Samozřejmě zvuk a pocit z toho motoru, V8 je V8. Uh-huh. Ale potom, to už jsme nakousli na začátku, ta technologie, ten pokrok, kam se to posunulo, samozřejmě, že tohle. Ale ty jsi mi ještě říkal u garáže, že jsi překvapený, že tam nejsou... Keramické brzdy. Uh-huh. Tady máš klasickou ocel. Já kdybych si to specifikoval, jak si to tam dám. Jasné. Už z toho důvodu, že pak nemáš špinavé disky. Jasné. Že máš furt čisté kola. Máš ale potom čistou peněženku. Ne, právě že ne, protože na tom najedeš 100 000 km a ani ty destičky se na ně podíváš a jsou furt jak nové. Fakt? Jakože ta životnost je úplně někde jinde, jo? Někde jinde. Samozřejmě s tímhle, když půjdeš jezdit na okruh nebo něco, tak samozřejmě lepší je ocel. Mhm. Než karbon keramika na okruh, tam mm-hmm. ta se musí hodně chladit, ale je to hezčí. Mm-hmm. Jo? Zas ty červené jsou taky pěkné, ale jsou já kdybych krásné, si dělal tu specku, jak bych tam specka, dal tu karbon. Mně se ta specka takhle líbí brutálně. Brutálně se mi to takhle líbí. Tak asi máme zvenku všecko, ne? Já si myslím, že jo. Tak jdem se projet. Tak, sedíme v autě. Víš, co mi trošičku s proměnutím, a fakt mě to sere, je tohle. Máme. V tuhle chvíli jsme nastartovali a já si myslím, že je škoda, že u C63 prostě nenaběhne ten motor hned, víš? Protože mě to říkal pan Kováč, jo? A já se tomu sám divím. Vem si, že je minus 20, já pojedu, protože tady u nás je zima. Ano. Já pojedu na elektromotor, pojedu 90-100 a prostě z ničeho nic se sepne ten motor už do jízdy. To mi podle mě nepřijde, že to je jako pro něho dobré, ne? No, zas nevím, jak to je, ale možná to mají vymyšlené tak, že když už se to jede, že to ten motor ohřívá, že tu vodu to už ohřívá. Uh-huh. Olej možná nějak taky, olej asi ne, ale vodu si myslím, že už by to mohlo ohřívat. Jako asi to samozřejmě technologicky bude nějak vymyšlené, ale víš, že přijde mi to takové... To je jak když si vezmeš, když přišli první auta s tím start-stop. No, to nesnažím. Tak to všichni jsme byli z toho nešťastní. Hmm. A dneska jako plno spoustu lidí znám, co s tím jezdí. Hmm. Já si myslím, že to ty auta ničí. Že to, já to nesnažím. Že jim to nepomáhá. Gor, když vyjedeš z garáže, nebo když nemáš garáž, vyjedeš venku, tady ujedeš na první koleje, kde padne červená, ty zastavíš a tam to auto chcípne. No. Ono vlastně ve spojení elektro a motoru, to má až nějakých 680 koní a 1020 krouťák, což je za mě husté, protože na ten motor má sám o sobě necelých 500 koní, že? Říkám to správně. A to je... Na necelých 200 koní dávají ty baterky. Nejsilnější 2 litr na světě. Přesně tak. To je masakr, že z 2 litra vytáhají tato. Samozřejmě teďka každý řekne, no jo, ale co ta výdrž? Vydrží ten motor jakoby 300 tisíc? To se ještě neví. To se ještě neví. No, v Mercedesu to podle mě ví. Tak oni to asi... Ale my to nevíme. Oni to testovali asi určitě, ne? Tam jo, ten vývoj musí probíhat jako... Je to o tom, zas, jak se asi člověk k tomu autu bude chovat, jak tomu budeš dávat hodně po krku, jestli budeš využívat ten maximální výkon, tak mm-hmm. samozřejmě podle mě ta životnost se samozřejmě bude zmenšovat. No jasné. Říkal jsem Adamovi, že je klidně možné, že se stane, že třeba bych si to auto potom chtěl jakoby od pana Kováče odkoupit, protože už není víc, už je potom přesně GTčko a GTčko už není podle mě jako daily auto úplně, které chceš. No, ještě si můžeš to GT 4-door. Pro mě GTčko je GTčko a to 4-door už mi přijde taky, že prostě přidali jsme tam dveře, ať se neřekne. No, ale zase, jak je to delší to auto, tak to má zase jinak rozloženou tu váhu uh-huh. a funguje to taky moc pěkně a má to přes 800 koní. My jsme se bavili s Adamem, protože tady je kufr relativně malý, protože tady je ten akumulátor vystrčený nahoru. To si určitě ukážem v nějakých dalších videích, ale tam jsou vlastně dvě zásuvky na nabíječky. Ty jsi řekl, no mě to vyhoď, to tu nepotřebuješ mít. To, jenom ti to zabírá kufr a jsou to takové obrovské tašky dvě a úplně k ničemu, protože stejně to auto do zásuvky nedáš. Jakože ty, když jsi ho měl, tak se ho nenabíjel. Ani jednou jsem ho do zásuvky nedal, vždycky to nabiješ. Samozřejmě, když budeš jezdit tam takhle jako, jak se říká, drpky po městě. Tak to vybiju. Kolem komína, tak to vybiješ. Aha. Ale okamžitě najedeš, tady teďko my pojedem někde takhle lážo plážo, tak to dobijem. No víš, ale pořád vlastně tím, že mačkám, já už to chápu, už vidím ten ukazatel. Tam ukazuje power a jakmile dojedeš na maximální power, tak se to přepne vlastně, na otáčky. A potom, když dáš
když se pak dává Sport Plus, tak to má maximální rekuperaci. Takže to dobíjí, to se spustí vlastně a ubírá to i trošku nějak, když máš tu vybitou baterku, tak vím, že to nějak ubírá i trošku výkon, aby to dobilo ty baterky, když tam nemáš nic, když tam máš 0%, abys měl zpátky tu sílu a mohl jsi využívat non-stop ten výkon. No protože ta baterka je malá, tady je nějakých 16 km, nic takového. No ale má to ten vlastně ten rádoby KERS systém, že to turbo rychle dobíjí a turbo rychle vybíjí. Nevím, jak to funguje, nejsem na to odborník. Jasné. Ale že to vlastně vysvětlovali nám to tak, že tak, jak rychle se to umí vybít, tak se to skoro tak rychle se to umí dobít. Mm-hmm. Že vlastně ten maximal power máš vždycky při každém sešlapnutí. Mm-hmm. Že se ti nestane, že bys tam nic neměl. OK. Že bys vlastně těch 700 koní nemohl použít. OK. No já jsem teďka přepl na individuál, protože jsem tam přednastavil to, aby ten motor jel, protože mě jde primárně asi o to, abych zjel ten motor teďka. Tak. No představte si rychlá zběsile, tu nitroláhev, kterou měli v kufru, tak ono de facto, tady tahle malá baterička je vlastně to samé, akorát v moderním pojetí. Přesně tak. Takže vlastně de facto je to krátkodobé přidání výkonu a je to de facto jako novodobé nitro. No akorát, že to nitro ti dojde. No jasně, nitro to ti dojde, tohle se dobije. Ano. To je... No a výhoda, že to není jako klasický elektromobil, ten když vybiješ, no tak tady zůstaneme stát. Jo, tady furt to dobíjí a furt to má ten výkon a dává to tu sílu. Teď si myslíš, že když budu jezdit takhle na mé daily a budu jezdit tak, že mám seplý ten motor, tak nemusím absolutně potřebovat. Já jsem viděl recenzi, že ty vlastně tohle má program Track Race, to znamená, to ti načte ten okruh, na kterém jsi, ukazuje vám to telemetrii, ukazuje vám to prostě úplně všechny údaje a ukazuje vám to u tohohle modelu, i že se na budíkách rozsvítí normálně v daných sektorech na tom okruhu, se rozsvítí vždycky boost a ukáže ti to, kdy máš využít ten maximální kickdown, aby si byl co nejrychlejší. Ono to má spoustu funkcí, takže pak záleží, které chceš sledovat, které chceš vnímat a můžeš si to všechno nastavit. V dnešní době, to sám znáš, v dnešní době počítačů, jde nastavit úplně všechno, takže je to vlastně, co chceš, tak si tam nastavíš. Je to tak. Pojďme teda k tomu zajetí, protože pan Kovaš na mě na to s ním vždycky apeluje, že to je opravdu důležité i skrze spotřebu a tady ty věci. Když se dívám normálně na Mercedesech je vždycky před šoférem takhle v rohu nálepka a tam máš celý ten popis toho zajíždění napsaný. Aha. Takže možná to sundali, když ti to auto dávali, ale fakt, když si koupíš nové AMG, tak tam máš vždycky ten popisek v levém horním rohu okna, kde je napsáno vlastně do kolika kilometrů, jak bys to měl zajíždět. A tvůj tip teda je, to, ano, to nemusí být jenom asi u Mercedesu, no to může být i trošku obecně, ne? Je to obecně, de facto jako všechny ty automobilky to mají podobně, ale toho AMG díky tomu, že s nima spolupracují, tak to vím, že na to apelují hodně. Je to opravdu do těch 1500 kilometrů, maximálně 3000 otáček, nedávat tam režim Sport, Sport Plus už vůbec ne. Snažit se samozřejmě díky tomu, že tady jsou ty baterky, tak to je ta nová technologie, tak snažit se, ten motor běží, protože když budeme jezdit na baterky, tak ten motor nezajedem. A musí to zase všechno sednout, musí se to pěkně rozběhnout, diferáky, motor, převodovka. Ani neřadit do těch 1500, padla neexistují. A pak od těch 1500 se může začít trošku zrychlovat do těch 5000. Občas to můžeš popotáhnout někde a už si pořád řadit nahoru, dolů, můžeš si s tím hrát, dát si tam třeba ten režim Sport na chvilku, už si s tím hrát, ale dávat tomu autu pořád kouř, aspoň do těch 3000. Okay. A pak samozřejmě ne každý je autíčkař, ne každý to chce takhle úplně jako se tomu autu věnovat, tak v těch 3000 kilometrech je dobré vyměnit olej. Jo, to jsi mi říkal vlastně, jo. Vyměnit olej. A pak tomu šlapat. Tomu prostě čerstvý olej a pak už to můžeš začít dávat. Pak už si začneš užívat to třeba tady takové tyhle cestičky, tak to je. Tyhle jsou krásné zrovna, to je pravda. A tyhle ty nerovnosti, jak jsou, tak to auto to krásně schroustne. Zrovna jsi mi úplně nakopl, protože další otázka měla být ta, že celáčko měl ten podvozek a to s tím ještě pořádně nejezdím, ale už jsem to cítil hned ten první den, kdy jsem s tím jako jezdil na to zajíždění, tak jsem cítil, že ten podvozek je úplně někde jinde. Jo, jako. Pak samozřejmě, když je to moc hrbolaté a máš ten Sport Plus, že už to je moc tvrdé, tak to může odskákat to auto.
Takže lepší třeba si ubrat trošku, nedávat to úplně na to nejtvrdší, ubrat si jeden stupeň, aby to dovedlo schroustnout nerovnosti, protože to auto opravdu drží a jede jak po kolejích. Normálně Evo třeba je, že úplně surové auto. Ano. A přesně, ale ten feeling, musím říct, že je hodně podobný, že prostě ty fakt zatočíš, to okamžitě reaguje a zavře se to tam a jakoby, já nevím, jak to mám popsat, jo, ten pocit, ale na, v tom Evu to tak je, že ty jedeš tu zatáčku, zavřeží a ono prostě cítíš, jak to tam krásně zapluje a to samé cítím tady. Tak. To je husté. No, je možnost, že bychom třeba někdy spolu někde svezli na nějakém okruhu a ty bys mi dal nějakou takovou lekci, protože vím, že ty děláš instruktora. Určitě není problém, když jsou nějaké ty racing days. Aha. V Mostě nebo v Brně, tak se můžeme domluvit a můžeme tam zajet. To by bylo super, protože já jsem shodou okolností v... Akorát potřebuješ tomu auto, které chceš obětovat na ten okruh. Tak můžeme vzít rozhodně C-čko a zkusit ho tam. Můžeš, když, já vždycky říkám, když lidi si vezmou své civilní auto, které je nějak jako trošku ze závodní krví, tak když víš jak, tak si to auto nezničíš na tom okruhu. Mm-hmm. Ale pak kolikrát už bylo i klientů, které jsem naučil jezdit, v začátku chodili sami, no a oni to rvou do těch zatáček. Jasné, no. Přes hranu. A myslí si, jak jedou rychle, mm-hmm, a vlastně oni jedou pomalej a jenom to auto více ničí. Mm-hmm. Takže pak i na tom okruhu jde jezdit smyslně, s rozumem a přitom rychle. Mm-hmm. No já právě bych si to chtěl naučit, protože jsem teďka byl jezdit na karách a přesně ta alchymie toho, jak najedete zatáčky, není úplně tak jednoduchá. A já jsem měl možnost vlastně v Mostě jezdit s Karlem Neffem. Ano. On mi půjčil GT3 Cup. A jel jsem ostrých kol, si myslím tak 10, 12, něco takového. A povedlo se mi zajet 1.44. Což Karel říkal, že jako čučí, že to jezdí kluci, kteří tam jezdí třeba celý víkend a trénujou. Tak Karla já znám velmi dobře, Karel začínal se mnou. Aha. Když jsem jezdil v Renaultu táče, tak vlastně Karel mi dělal manažera a jezdili jsme všude spolu. Husta. Ten svět je hrozně propojený. Pak se osamostatnil a začal dělat to, co dělá, dělá to dobře. Tak já si myslím, že je brutální šikovný. Má rád ty závody, dělá pěkně auta, takže Karlík, dobrý. No a ty plánuješ na letošní sezonu teda co všecko? No pojedeme celou sezonu, to 24 vlastně hours Hankook Series. A to jedete s čím? To jedeme s tou GT4 s Mercedesem. Okay. Teď nás čeká už příští víkend první závody v Mugellu, ta 12-hodinovka. Díky tomu, že to je první závod, tak oni to dělají tak jako chytře, že jedeme 6,5 hodiny jeden den, pak se zastaví červená vlajka nebo šachovnice, auta se nechávají venku, jenom si je můžeš dát pod plachtu, nesmíš se jí dotknout. Okay. A druhý den jenom přijdem, s jedním mechanikem zahřejeme motor, zahřejeme celé auto, sedneš do toho a znova se odstartuje a dojede se 5,5 hodiny. Že vlastně nedává se jako první závod, se nedává jako 12 hodin. Aby se nedostal úplně jako... Aby se prostě všichni rozkoukali, jak já říkám. Mm-hmm. No pak máme další závod, máme Vespa. Tam už je klasická 12 hodinovka non-stop v kuse. Mm-hmm. Do Portima v Portugalsku. Mm-hmm. Tam jedeme 24 hodinový závod. Pak máme první víkend v červenci, to je moje oblíbená trať v Misánu. Mm. Tam je Simoncelli vlastně trať v Misánu. Okay. A závěr sezóny se vlastně uzavírá 24-hodinovým závodem v Barceloně. Mm-hmm. No a jak to funguje? Jak ty se rozhodneš před tou sezónou, co budeš jezdit? Protože si říkáš, že jezdíš kamiony teďka, ale teďka chceš jezdit placku. No to není, jak se rozhodnu. Já jezdím za Bagheerou, že jo? Aha. Jezdím pod Bagheerou a vlastně já jsem jejich jezdec, takže to, co vymyslí Bagheera, samozřejmě to konzultujeme, teď to říkám jako blbě. Jasné. Co vymyslí ten tým, tak tam tě posadí a s tím jeď. Aha. Takže když vymyslíš, že budeme závodit s letadlama, no tak mě posadí letadla a budu závodit s letadla. Mm-hmm. To uměl samozřejmě. Jasné. Takže to funguje tak, že nějaký ten management jakoby zvolí strategii, která se bude jezdit? Jo, já jsem okruhový jezdec, takže jezdíme na okruzích, pak máme sekci dakarskou, mm-hmm, takže tam máme takové ty Kenemy, ty Puginy, pak máme T1+, to je ta nejvyšší kategorie, ten Jeep. Mm-hmm. S tím jezdí Alia a letos jela poprvé s tím Dakar, myslím si, že pěkně, takže taky pak máme Tatry, také nákladňáky. Vždycky všichni ti mladí a všichni se mě ptají, Adame, a co ten Dakar?
No, to mě, vidíš to, to mě zajímá. Ne, já Dakar ne. Já jsem se tam byl podívat jednou v Peru. Aha. A tím jsem se přesvědčil, že zatím jsem k tomu určitě nedospěl, abych ten Dakar chtěl jet. A bereš to jako, že ten Dakar je jako úplně nějaký ten high level, nebo? Ne, tam je to o tom, že chceš trpět. Mhm. Já mám rád svůj komfort. Okay. Já mám rád, že vím, že večer si lehnu do postele, vyspím se, ráno vstanu. Samozřejmě, když je 24 hodin závod, tak ne, ale to k tomu patří, že jo. No dobře, a další odvětví rally? Rally jsem jednou zkoušel. Aha. Jel jsem s Fabí Super 16, tehdy pražský rally sprint, s jedním kamarádem, který bohužel nežije, ale vymyslel jako, že říká, Aťku, pojedeme rally. Říkám, jsi blázen, jsem to nikdy nejel. Nevadí, to nějak zajedem. No jediný trénink bylo, že jsme měli jsme auto pod Baba v Praze, takže od tama jsme jeli na start. Uh-huh. Takže po Praze na těch 3 kilometrech jsem si vyzkoušel, jak to auto funguje. Postavili jsme se na start a vyrazili jsme. Říkám, to nemůže v životě dopadnout. No přijeli jsme po té první RZ-tě. To se tehdy jezdilo do Radotína. Tam jsem zastavil a tam takový ti mazáci, co to jezdí každý rok, že jo, přišli a tak co, dobrý, já říkám, no asi jo, nějak jsme to jako dali ve třetí zatáčce, Roman už zavřel noty, že už se neví, kde je, ať jedu na oči, že si to chce užít, když teda jedeme to rally, tak zavřel noty a jeli jsme jako už jenom na oči. Aha. A za chvilku přišli kluci říkat, no ale ty jsi první, říkám, jak první? No, v těch 16 si první a celkově se asi 6. Říkám, tak to je vtip, ne? No, fakt to tak jako bylo, takže díky tomu, že se to jelo po asfaltě, jo, nějak jsem to tam 3x najel a Roman zavřel noty, jsme nevěděli, tak už jsem to nějak zajel, no. To je husté. Takže to tehdy vyšlo, ty 16 jsem vyhrál, celý ten rally sprint a celkově jsem byl asi 7. nebo 8. A to jsem říkal, že stačí. Mám už rodinu. A lítat mezi těma strobama, to klobouk dolů. Já jim říkám, že jsou jako páni řidiči, no. A když jsi jakoby profesionální jezdec, tak teď se určitě spousta lidí i ptá, jako jestli se tam tím dá živit. Z čeho můžeš mít ten příjem? Protože mě napadá jedině sponzoři. Ale sponzoři, musíš sehnat sponzory, anebo pak musíš jet za takový tým, že ten tým si tě, musíš být takový velký profík, že ten tým si bude platit tvoje služby. Uh-huh. Že chce, aby si za ně závodil, protože je plno závodu pro AM, se tomu říká, že vždycky ty vytrvalostní závody jede jeden profík a jeden amatér. A většinou to tak je, že přijde nějaký bohatý pán, který chce jet v pěkném autě, chce si zazávodit, tak si zaplatí profíka a aby mu nastavil to auto, ten profík tam je hlavní té roli, že nastaví to auto, řekne, jak by to mělo fungovat. A pak vlastně závodí spolu. Když se vlastně během toho závodu vystřídají a jasné. Svezou se oba dva, ten profík za to má peníze, mluví ty páni spokojený, že se svezl a že třeba vyhrál. Takže není to vyloženě, je to asi fakt jako hrstka jezdců, kteří jsou jakoby živení tím závoděním. Tak. Určitě to není, že každý si řekne, jsem závodník a tím se budu živit. A samozřejmě na to nemusíš odpovídat, ale podle mě spoustu lidí to bude zajímat, protože samozřejmě ty okruhy už jsou jako vrcholové a stojí to dost peněz oproti třeba driftům. To mě by zajímalo, jako kolik stojí třeba jeden závod nebo jako celá sezona třeba, kterou odjedeš prostě na full. To nevím. Můžeš jít do nějakého týmu a řekneš, že já bych si chtěl zaplatit prostě sedačku, že bych se chtěl s někým svést. A pak tam samozřejmě to je tým od týmu, auto od auta, ale nejsou to 10 tisíce eur, jsou to 100 tisíce eur. Za závod? Zas záleží, jakou kategorii pojedeš, s jakým autem. Jo, takže za sezonu nebo za auto, když budeš štídět Le Mans a budeš štídět tím prototypem, tak ti ani miliony eur nebudou stačit. Jo? Že fakt to skáče potom strašně nahoru, nejde to říct, kolik co stojí. Musíš si prostě říct, chci jet tohle a pak jít za tím, kolik to vlastně stojí a zjišťovat si, v jakém týmu, koho, za kolik, co v tom máš, že si v tom máš bouračky, nemáš bouračky, jo, je to všechno. Takže většinou, protože ty furt říkáš, že ten člověk si zaplatí sedačku, že většinou to v tomhle světě funguje tak, že jsou nějací inženýři, nějaká staj, kterou ty si zaplatíš.
není to vyloženě tak, jak my, že prostě máme garáž, stavíme si to auto pro sebe a jezdíme v tom. No to taky jsou takový, ale dneska už to většinou tak není, že ty si řekneš, budu chtít jezdit třeba, řekneš, budu chtít jet s tebou GTčku, no tak přijdeš do Bagíry, zeptáš se, dobrý den, chtěl bych závodit, závodím s něčím, řekneme, jo, že už prostě máš zkušenosti na tom okruhu, a oni řeknou, OK, tak tolik a tolik tě to bude stát, když pojedeš ten na ten závod, když to rozbiješ, si to zaplatíš. Aha, takže... Jo, to nemusíš přijít za náma, přijdeš za Němcema, za Frantíkama, za kýmkoliv a koupíš si prostě třeba na jeden závod tu sedačku, jako to místo v tom týmu. Mhm. Takže není to prostě tak, že... Takže ty jsi vlastně ani jakoby svoje auto nikdy neřešil? Neměl jsi svůj tým mechaniku, nic? Ne. Vlastně přijedeš, sedneš, odzávodíš. Odzávodíš a jedeš. OK, to je úplně jiný svět. No, paráda. Já doufám, že se nám podaří, že bychom se aspoň za toho přijeli na nějaké závody podívat. To bych byl rád, protože zase bys viděl úplně z jiného. Tak taťka za tebou lítá. Taťka někdy, když má čas, tak se přiletí podívat. Aha. A přijde, taťka vlastně taky závodil, že? Když jsi závodil a on z toho má do dneška raz, že mi jednou porazil. Jo, to mi říkal. Tím normálně jsem Adama jednou porazil a byl naštvaný. A to bylo na čem? To mi bylo asi 15, fakt jako v začátkách, a myslím, že to bylo ve Fiesta Cupu nebo v Kupa Cupu, nevím. No a jeli jsme a jednou mi porazil. Tak aspoň to jako... Ale má z toho radost do dneška, takže jsem rád, že... Má tam tu fajfku. Tak, má tam tu fajfku, že mě porazil. Jako to je paráda, no. A ty jsi vlastně říkal, že jsi začal na těch karách, a já si myslím, že ten motorsport, pokud nezačínáš na karách, tak prostě máš strašně handicap, ne? Je to velký bonus. Je to velký bonus, samozřejmě znám plno jezdců, co v životě na motokárách nejezdili a závodí v autech a nezávodí špatně, vyhrávají. Uh-huh. Ale když začneš odmala, tak máš tu průpravu vlastně odmala a jdeš tím správným směrem. Uh-huh. Tak vlastně asi se dívá, že Verstappen taky, že jo? Tam byl úplně cvrček, co jezdil na karách. Tak. A de facto tomu obětoval fakt celý život. Ale tak prostě oni jsou, F1 už je podle mě jako high level, no. To tě asi nelákalo nikdy, ne? Nelákal, jako vždycky jsem věděl, že mám ten handicap, že jsem větší od malička. Takže taťka vždycky říká, my jsme měli nejdražší motokáru, co vůbec šla, protože tam měla všechno z titanu, z karbonu, prostě všechno odlehčené, aby jsme se vždycky vlezli do té dané kategorie. A když jsem závodil, vlastně já jsem jezdil v jednom týmu s Hamiltonem, s Vettelem, s Robertem Kubicou, tak jsme vlastně jezdili v jednom týmu. Aha. Okay. Jsme stejnou kategorii závodní. Takže s těma klukama jsem vyrůstal v Itálii na závodech na motokárách. A samozřejmě ti už věděli, že ti už měli našlápnout už tehdy na Formuli 1. Takže kdyby si měl možnost třeba, tak bys to jako aspoň zkusil? Nikdy jsme tím směrem s taťkou vlastně ani se neubírali, ani jsme nad tím nepřemýšleli. Už jsme sice na garáži, ale mě napadá tolik otázek, které se můžu ptát. Jak jsem říkal, kdyby vás tohle video bavilo, tak klidně řekněte mi, s Adamem natočíme další. A klidně pište i otázky pod tohle video. Jo, a zeptám, dokdy bych chtěl závodit. Tak, ano, přesně tak. No dokud budu moct. Dokud na to uvidím a dokud dolezu do auta, jak já říkám. OK, takže chceš tomu dát prostě fakt, že dokud to půjde, tak půjdeš jezdit. Ne, samozřejmě už to kolikrát i cítím, že už mám ten věk, že už to někdy bolí to závodění. Když potom vylezeš po těch 2 hodinách z toho auta, tak fakt jako není to jak za mladá. Jasné. Ale prostě ten adrenalin a to hecnutí se za to furt stojí. To chápu. To chápu. Já se na to těším, už mě sedí ruce. Teď jsem půl roku nejezdil. Jak jsme jeli do toho mostu, tak se člověk těší jak malý kluk, že se zase sveze a jak do toho sedneš, tak... A nemáš to tak, že chodíš třeba se aspoň svést na ten okruh nějakým jako normálním autem a tak? To tě už netěší potom. To jako, když půjdeme s tímhle, OK, je to jako potěšení, jako že ty z toho máš radost, ale mě to nedá to, co jako už znáš z těch závodních aut. Protože už znáš tu hranici někde, kde ji máš. Tak. Já se právě toho samého bojím, protože ta 92 moje už bude samozřejmě taky finančně náročná a já se bojím toho, že to zkusím a přesně už to bude ta droga, kterou prostě potřebuješ a už nechceš. Ten level zpátky, ten krok zpátky už se ti nebude chtít, ale víš, že v tom slabším si potrénuješ. A zase se budeš těšit na to, že v tom lepším si zase pěkně zajezdíš. No jsem na to zvědavý. Každopádně, Adame, děkuji ti za děkuji parádní rozhovor, parádní projížďku, díky, že jsi se mnou najel kilometry
a mega se těším, až to bude pořádně zajeté. A třeba se uvidíme i na nějaké AMG Driving Academy. Budu se těšit. Tak jo, mějte se hezky a zatím čau. Ahoj. And I can make you wanna stay.